Doktor Bára je fuč a tohle je věc života a smrti, komtesa. Itálii je všechno věc života a smrti. Opustil armádu a vy přišel zemřít domů. Tudy. Tak ho nechte umřít a netrapte ho. Proč obtěžujete mě? Přece jste v Římě pracovala v nemocnici, ne? Jo, měnila jsem tam mísy. Každá zkušenost dobrá. Ale nemám žádné obvazy ani desinfekci, nic. Tak. Prosím. Tufo! Tufo, komtesa ti přišla pomoct. Granát? Bomboliny říká, že jste slušný. Jak mi? Není to snadný, viď, Tufo? Moc čisto tady není. Smrti to nevadí. Oh, ten hned tak neumře. Jistě můžete chodit. Vstaňte. No tak vstávat. Kam půjdu? Kam? Může jít se mnou. To je od vás hezký. Můžeš jít s komtesou, Tufo. Všichni mi umřeli. Je mi úplně jedno, kam půjdu. Es war nach ihrem Geburtstag. Ich bin ein bisschen länger drüben geblieben. Da können wir nicht helfen. Vypadá to jako tajná schůzka dvou milenců. Přesně to si mají myslet, pokud nás odhalí. Vzhledem k naší minulosti tomu snadno uvěří. Neho, chceš mi namluvit, že jsi o ničem nevěděl? Ne, děkuji. Chybu za druhou, Barbaru. Od samého začátku. Proč jsi to přijala? Dělám to jenom pro svého syna, je to jediné. A ty? Možná, že jsem na něco přišla. Včera odpoledne doma. Francesco měl schůzku s advokátem, které se mají převést na Marténovu banku ve Švýcarsku. Ale je tu ještě něco. Francesco si zapisoval údaje do zápisníku a mně se podařilo do něj nahlédnout. Je to prakticky seznam jmen a... Ano, pár ano, ale nic mi neříkají. Jen kromě Torízyho a Marténa. U každého z těch jmen je nějaké číslo a po... Mohl by to být tajný seznam toho obchodu? Nemyslím, že to bude snadné. Francesco ho má pořád v kapse, nebo... Možná, že... Od začátku jsme dělali jednu chybu za druhou.
srdce, kdybych to mohla vrátit. Udělala bych všechno znovu bez jakýchkoliv výčitek. Bohužel zpátky se vrátit nemůžeme. Nezbývá, než jít dál.